jsem Juka, vítám vás u dnešního videa. Tohle video je natáčeno 25.12.2019, což znamená, že bude pravděpodobně o Vánocích. Konkrétně o tom, co jsem tak k Vánocům dostala. Myslím si, že by bylo zbytečné to zdržovat a začneme rovnou teď. Tady tu tričko, co mám teďka na sobě, je vlastně nejlepší tričko, jaký jsem kdy viděla. Fakt se mi mega líbí. A jelikož Naruto mám hrozně ráda, jako mangu i částečně jako anime, tak tohle tričko mě mega baví. Dále tu mám tento adidaskový batoh, který hodlám nosit do školy, protože je fakt velký a vejde se mi na ní velký pití a tak. Ještě se rozmyslím, jestli bude do školy, každopádně ho určitě hodlám nosit. Když už jsme se bavili o tom Narutovi, daleko ho tu má. Není to úplně body pillow, ale je to nádherný jakoby poštářek. Je fakt jako hezký a hlavně hrozně příjemný a hrozně hezky volný. Takže Ježíšku, moc děkuju. Jako dále tu máme tady ty mangy. Abych řekla, co to je, tak tohle je Čarodějova nevěsta, jednička teda. Docela dost se na ní těším, co by mohlo tak jako obsahovat, o čem by to mohla být. A dále tu mám dvě knížky, to bylo tvé jméno, podle anime Your Name, myslím. Anime jsem nevěděla, ale doufám, že i tak to bude fajn. Jelikož mám dost ráda anime Death Note, tak jsem dostala tento nádherný přívěšek. Když tak vám dám potom fotku, jestli jste nezaustřil. A tohle. Taky jsem si nejdřív myslela, že je to nějaká light novel, jakoby nějaká manga. Ne, je to prostě kostička tý sešit. A ani se mi do ní nechce nic psát, protože podívejte, oh my God, ten je tak hezký. Co nesmí v každém holčičím pokoji chybět, jsou masky na obličeji. Konkrétně tady ty s černým uhlem mám dvě a jednu mám tady takhle jakože s medem, avokádem. Určitě někdy použiju, mám hrozně ráda masky. Pokud seš víp, musíš jako víp jíst, pít a dělat prostě všechno ostatní. A já patřím mezi ty ostatní lidi, kteří mají rádi hrnky. Jakože výbové, který musí pít z hrnků. Ale jakož jsem se nemohla rozhodnout, tak jsem si radši dala jako tušky. Tady mám teda Levi'ho. Tady Atagon, tady ten jakoby křídla jsou dobrý. A tady mám Miku. Jsou teda oba dva fakt nádherný. Tenhle dárek se mi nechtěl úplně sundávat, ale to jsou prostě polystyrenové hlavy na paruky, protože už mě prostě štvalo to, jak jsem je tady měla prostě jen tak pověšený a oni by se postupně jakoby ničili a tak to myslím vypadá i o dost líp. Za zmínku určitě stojí tenhle ten krásný šperk, takovýhle připínáček s koníkem. Možná se mi změnil úhel kamery, ale mám tu třeba takovouhle krásnou flešku. Aby mi mamka už nekradla ty moje, tak mám vlastně takovouhle diamantovou flešku. Pak tu mám třeba takovouhle barvičku na vlasy, která je teda taky hrozně super. A co jsem fakt scháněla na cosplay, je takováhle tuška od jakoby IS Roche, hádám. A je prostě klasicky jakoby bílá. Já ji teda pro vás rozdělám. Stejně jsem ji potom jakoby chtěla vyzkoušet. Ale já vám klidně takhle ukážu. Je takový spíš nastříbrnelý, ale když potřebuji jakoby potočit na cosplay, tak je to hrozně fajn. Pokud jsou tyhle anime na vás moc nový, blbý, chápeme se, tak to mám něco z nějakého staršího anime. Já tady zakryju tu cedulku, ale napište mi do komentářů, jestli poznáte, odkud tady ta postavička je. Navrhuji vám je to z filmu Hayao Miyazakiho. To anime mám fakt ráda. Tak napište do komentářů a kdo to uhodne, tak ještě něco vymyslím. Nevím, jestli jsem jediná s tohle uchylkou, ale hrozně mám ráda krémy na ruce. A tady ten tropický, taky od AS Rocher, mi udělal nesmírnou radost, takže děkuji moc. Jak už můžete vidět, tam mám kreslení anime, což je knížka o tom, jak se zdokonalovat kreslení.
A jakož ráda kreslím čiby, čibíky, čiby postavičky, tak mám i tuhle knížku. Na první pohled to vypadá jako docela lacině a prostě jakože obyčejně, ale zevnitř je to fakt hustý. Nečekala jsem to vůbec, když jsem takhle vypadila tu knížku, tak jsem si řekla, co to teda má být. A když jsem se podívala do věci, jsem si řekla, že už bych to jako nikomu nedala, že prostě to je fakt boží. Nějak jsem se zesvětlila, povídáte. To je omlouvám se různě, jakože lidi, co rozumějí módě, ale Cardigan, vůbec netuším. Každopádně je to hrozně příjemný, já si to nechám po zbytek videa. Další kousek oblečení, tady mám tuhle bílou košele. Prostě klasická bílá košele. Nevím, co k ní mám víc dodat. Každopádně, jak jste mohli vidět, tady je asi nuperučku. Tak ji mám právě ke cosplay. Další kousek, který jsem hodně schánila, jsou tepláky. Prostě obyčejní tepláky s bílým druhem po straně. Mně se fakt líbí, zkoušela jsem si je a jsou mi nesmírně pohodlný, takže taky děkuju moc. Omlouvám se. Další věc je tenhle krásný bloček, který zvenku vypadá fakt elegantně. A prostě tam jsou takhle tečky. Nevím, co víc. K tomu říct. Vrátila bych se k té důležitější věci a to jsou baťohy. Tenhle baťoch je teda mega hezký, je to s motivem prostě Prahy a je to teda ručně vyšívaný. A je to teda fakt hezký, i barvička je fajn. Potom tu mám tenhle, který je teda hodně old school, tak tady můžete vidět volka, ale i tak prostě je hrozně pěkný a je hrozně velký, takže třeba na výlet. Když si vzpomenu zase na toho Naruta, mám tu tenhle uchvatný přívěšek. Nevím, jestli to na té kameře půjde vidět, je teda fakt hezký. A teď mám placičku, a tu už mám dlouho a na tom já si pořád to nejlepší prostě nechávám na konec. Dále tu mám takovouhle roztomilou lištičku, která je fakt krásná a aspoň mi ty klíče trošku zvětší. Samozřejmě, že kalhotky a ponožky vám asi tak úplně ukazovat nebudu, ale teď přijde to nejlepší. Ha, tak jste se trochu zaspáli, ale i tak tyhle sluchátka od Scorpio? Netuším, ale myslím, že jsou fakt hezký. Hrozně se mi líbí. A to ještě není všechno. Wow. Fakt hezká klávesnice, která takhle přechází do různých barev. To samý moje úchvatná myš, která teda barvy mění sama, ale dají si dělat i tady takhle prostě uprostřed. Podložka pod myš, která je fakt příjemná. A takhle to teda potom vypadá. Když se na to podíváte dohromady, je to fakt hustý. Ale budu se na to ještě muset zvyknout na všechno, no. Tak jo, doufám, že se vám moje vánoční video líbilo. Pokud ano, dej like. Pokud si myslíš, že je to moc basic a točí to každý, tak dej taky like. Prostě ho dej, když chceš. Pokud se ti nelíbilo, dej dislike do komentáře, napiš, proč si ho dal. Doufám, že jste si užili Vánoce, šťastný nový rok a hodně úspěchů do života. Ahoj!